Krásný den u sledování pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Jste připraveni na náš další výlet? Dnes se vydáme na Chrudimsko a zavítáme do města, které pomohl rozvinout rod Auersperků. Tak jedeme. Naší další zastávkou po Pardubickém kraji jsou Slatiňany. Úplně první písemná zmínka je z roku 1294, kdy na místě stála pouze gotická dřevěná tvrz. Největší dominantou Slatiňan je státní zámek Slatiňany, který vznikl na místě bývalé tvrze koncem 16. století. No a my jdeme nyní na jeho prohlídku. Na těch místech staré tvrze vyrostl zámek, který byl v průběhu 16., 18. i 19. století vlastně předěláván v různých stavebních slozích. S tou tvrzí jsou spojené různé šlechtické rodiny a opravdu místního ražení, regionálního významu. A rodiny, které měly moc hezká česká jména, například Karlíkové z Nežetic, Škopková z Otradovic, Mazanec z Frimburka, na Mimoni a Slatiňanech a tak dále. Ale pro nás nejvýznamnější je rodina, po které vlastně zbylo nejvíc věcí, vlastně celé vybavení zámku. A to byla rodina Auersperků. Jednalo se o knížecí rodinu. Slatiňany pro ně znamenaly nejprve takovou chalupu na léto. A později to byl trvale obývaný domov, kde rodina trávila nejvíce času. Na prohlídce zámku uslyšíte příběh ze života knížecí rodiny. Dozvíte se tedy, jací lidé Auersperkové byli a jak například přispěli k rozvoji Slatiňan. Nedaleko zámku v zámecké zahradě je dětské hospodářství, které v minulosti sloužilo ke vzdělávání dětí. A tento účel by mělo plnit zanedlouho znovu. Dětské hospodářství leží v zámecké zahradě, která se v současné době revitalizuje a tak není návštěvníkům přístupná. Když se půjdete projít do nedalekých lesů, narazíte na zmenšeninu hradu, kterou nechala v roce 1896 vybudovat kněžna Wilhelmína z Auersperku pro své děti. Z kočičího hrádku pojďme zase o kousek dále. V lesích je totiž takzvaná švýcárna. Švýcárna vznikla jako salaš v polovině 19. století přestavbou myslivny. No a nyní slouží jako muzeum. Město zbožninu koupilo v roce 2006. Spodním patro slouží jako výstavní sál, kde teď můžeme vidět exponáty historických jezdeckých kostýmů. Můžeme zde vlastně vidět ukázky, já dám příklad třeba kopita, jo. Můžeme zde vidět podkovy, bičíky. Nahoře je interaktivní část, ta slouží převážně těm nejmladším dětem, kde můžou vyzkoušet vlastně od největšího plyšového koně, potom dále sedací, houpací koníky, skutečný box s koněm. Máme tady magickou místnost, hospodářské zázemí a mnoho dalšího a děti všechno můžou vyzkoušet. Ve Slatiňanech nezapomeňte na návštěvu hřebčína. S koníčkem se budete moci pomazlit stejně jako já. No jo. Starokladruští vraníci přišli do Slatiňan v roce 1945. Původně žili všichni starokladruští koně v Hřebčíně v Kladrubech nad Labem a po vzniku České republiky z důvodu vlastně takové nenávisti ke všemu, co souviselo s císařským dvorem, bylo stádo starokladrubských vraníků rozpuštěno a rozprodáno a vlastně za první světové války profesor Bílek se rozhodl chov starokladrubského vraníka obnovit a přistoupit k takzvané regeneraci toho plemene. Ta regenerace původně probíhala v Průhonicích u Prahy a v roce 1945 v srpnu to malé stádečko starokladrubských vraníků přišlo po kopitě sem do Slatiňan, kde byl založen pokusný hřebčín a od té doby se tady chovají. Probíhala tady teda ta regenerace a následně rozmnožovací chov starokladrubského vraníka. Ve Slatiňanech je dohromady 253 koní a dalších 30 hřebců je na odchov v Kladrubech nad Labem. Jestli se vydáte na prohlídku hřebčína, navštívíte například kočárovnu.
Nejstarší kočáry jsou takhle za námi, jsou to kočáry z konce 19. z počátku 20. století. A asi takovou tou zajímavostí je, že mají ještě ta původní dřevěná loukuťová kola. Další zastávkou je pak sedlovna. K vidění jsou v ní různé typy postrojů, sedel a částečně se zde dochovalo i vybavení na koňské pólo. Na starokladrubské koně u Slatiňan ale nemusíte jenom do Hřebčína. Nedaleko Slatiňan u obce Trpišov je i výběh, kde můžete obdivovat velké stádo koní. Takový byl náš dnešní výlet do Slatiňan a vy se už nyní můžete těšit na další za 14 dní. Naschledanou.